jsem vylezla z té věže. Mám na vrchu. Je 84 schodů a jeden žebřík. Jsem právě v Hradci nad Moravicí. Je to fajn. Hospody. Věže. Jsem byla na té věži nahoře. Fuj. Tak. Jdeme dál. Tady jeden. A tady je druhý. Krása. Tu se chodí na obchůzku tady. Tak. Jo, nějak. A tady je mušle. Tak, obrovská mušle. I s vodou. Velká mušle. Větší jak já. Tak. To jsou fajné dveře. Zelené. Jsem byla možná na červené věži, kterou otevřeli. Hurá. Za 40 kol. Thank you.
jsem tu zase venku. A tam je zase ten krasavec. Tady. A já se do tebe věří tam za tím stromem. Člověk se bojí slézt dolů. Že velká. Kde je? Tady je. Fuj. Moc velká. Moc spodou. No a pozdravuji pana Jeffy Boy zo Slovenska a paní Vikinu Jeffy Boyovou z Bratislavy. Tady je krásná. Už jedu na další hrad. Co vidět, technické zázemí. Všetci to fotil. Jsem tu dneska jsem se Smartem. A kdo je tu na Smartu? A kdo tu je se mnou? Tady, pan Plasťák. Čau, pane Plasťák.